Ahoj, chtěl bych vás seznámit s touhle výbornou stránkou, je to www.clickmaster.cz, je to vlastně stránka, kde nabízejí výměnu bannerů na úvodní stranu vašeho webu a na oplátku za to oni pro vás udělají reklamu zadarmo až na 100 různých webech. Takže je to vlastně reklama pro ty, co si nemůžou reklamu za velký peníze dovolit a zviditelnit tak tím svoje stránky a zvýšit tak tu svoji klientelu. Je to výborná věc, vlastně nabízejí tady dva druhy možností, jak si tu reklamu udělat. Jak jsem říkal, jeden je ten, že si vlastně umístíte jejich banner na své stránky a oni vám za to udělají tu reklamu zadarmo, že vám nabijou kredit a vlastně, jak jsem říkal, tak vám udělají tu reklamu zadarmo, nabijou vám kredit a ještě vám přidají něco navrch, když vlastně na každý web, na který vložíte ten jejich banner, tak vám přidají víc kreditu. Druhá možnost je ta, že si zakoupíte kredit. Oni vám ještě o 50% ten kredit navýšejí, protože mají na to teďka zrovna akci. A myslím si, že je to pro všechny takový ty začínající podnikatele, i ty pokročilí, že to vlastně zvedne tu klientelu. Nemáte co ztratit, jenom získat. A teď vám ukážu, jak se tady zaregistrovat, přihlásit a jak s tím pracovat dál. Je to vlastně snadný, zaregistrujete se tady, vyplníte jméno, heslo, jako jenom takový ty důležité informace, telefon, e-mail, vaší firmu, adresu, město, poštovní místo, všechno to, co je tučně, vlastně to je takový důležitý, to byste tam měli všechno napsat. Tak, až se zaregistrujete, tak se přihlásíte. Já už jsem samozřejmě zaregistrovaný, tak se jenom přihlásím. Je to úplně jednoduchý. Jako další krok je vložit si pokud chcete tu reklamu zadarmo, takže si vložíte ten jejich banner na své stránky. Je to tak, že si tady najdete, když se přihlásíte, je tady na výběr, je to získat kód na web, tak na něj kliknete, podíváte se vlastně ten, který byste chtěli, na ten svůj web, tady jsou 3 možnosti. Já jsem vám připravil stránku, na který už se to zobrazuje, mají tam všechny 3 možnosti, tak se na to teďka podíváme. Je to vlastně tenhle ten horní, tenhle spodní a tady ten boční, kde se ta reklama zobrazuje už. Návštěvnost je docela dobrá, protože už to ten pán má nějakou chvilku, tak se to začalo zvedat, ale předtím toho moc neměl. Tak, teď si teda vyberete ten kód správný na tu svou stránku, který chcete. Dáme tenhle. Já jsem si vybral tenhle, abyste jenom viděli tu ukázku. Samozřejmě je to jednoduchý, najdete si ve svém nastavení HTML editor, skopírujete si tam ten kód, dáte skopírovat, skopírujete, vezete si do té svojí administrace, najdete si HTML kód na úvodní straně, otevřete ho, kód tam vložíte, je to zase jednoduchý, jenom zmáčknete pravý tlačítko, dáte vložit, potvrdit, ano, a je to tam, už to je na té stránce. Když to na té stránce už máte, tak oni vám nabijou ten kredit a vy si vlastně musíte vytvořit tu reklamu, aby se to zobrazovalo na všech těch partnerech, které mají. Jsou tu vlastně tady dole, se můžete podívat, tady partneři, na těchto všech stránkách se ta vaše reklama bude zobrazovat. A protože na každé stránce mají jiný banner, tak si musíte vytvořit ty bannery pro všechny 3 možnosti těch zobrazení. Takže tady máte ty varianty, všechny 3. Tady si dáte si první. Tady ještě když tak dole návod, kdybyste to nějak nezvládali, tak si zmáčknete návod, jak ten banner vytvořit. Je to velice snadný, jenom si tady napíšete, jaký text tam chcete, na jaký stránce, dáte pokračovat, vložíte 2 obrázky, jakýkoliv, co chcete, aby se zobrazovali, znovu pokračovat a pak už je to vlastně bude zobrazovat. Myslím, že to je všechno. Ale pokud by vás to zajímalo, tak tady jsou všechny návody k tomu, jak se registrovat, jak se přihlásit, jak přidat banner, jak si dobít kredit, pokud chcete za kredit, jak získat kód na web, to jsem vám ukazoval. Vlastně všechny ty návody jsou tady připravený. A rozhodně se vyplatí určitě tady tu stránku navštívit, registrovat se a tu reklamu si spustit, protože dneska najdete reklamu zdarma.